Vítejte u nové creepypasty od autora Reha Jahema. Pokud se vám bude příběh líbit, budu rád za like, odběr a sdílení. Užijte si poslech, co jsme viděli v lese. Proč byste tam sakra vůbec chodili? Říkávala moje babička tím svým texaským tónem, než vyplivla do svého tabákového hrnku v uvozovkách. Byla jako petarda. Vždycky vás zaskočila třeskem, i když jste to byli vy, kdo zapálil sirku. Můj děda Joe, vysoký muž s mozolnatýma ručičkama, souhlasně zavrčel a přelistoval další stránku ranních novin. Chybíme. S bratrem Jesseem uklízíme jejich dům po babiščině smrti a vzpomínáme na většinou hezké vzpomínky, které jsme spolu sdíleli. Vyrůstali jsme tady, kam nás matka odvezla uprostřed noci, abychom utekli před hrůzami mého opilého otce. Otec by nás v rozlehlé krajině Texasu nenašel. A kdyby přece jen narazil na jehlu v kopce sena, musel by se zodpovídat velkému Joeovi, který spory raději řešil pěstmi. Máma se rozhodla správně. Táta nás nikdy nenašel. Příliš mnoho malých měst, jako bylo to, do kterého jsme utekli. Ale jestli jsem se něco naučil, nejhorší věci se mohou dít na těch nejmenších místech. Prarodiče nám nechali dům a znovu otevřeli kapitolu našeho života, kterou jsme zoufale chtěli mít uzavřenou. Dal jsem ho na trh a dostal rychlou a velkorysou nabídku, ale jen za pozemek. Dům by byl zbourán a naše vzpomínky by byly pohřbeny pod dřevem a sutinami. Myslím, že bychom to tak měli raději. Za domem se rozprostírá rozlehlý les ve východním Texasu, ale náš les je trochu jiný. Většina lidí z jiných měst využívá jejich lesy. Chodí na túry, rybaří nebo dokonce táboří v nádherné krajině, kterou mohla stvořit jen vyšší moc. My do toho našeho nechodíme. Je tu malá stezka, kde můžete nechat děti hrát si, ale brzy náhle končí a vyzíráte na dlouhý kovový řetěz s rezavou cedulí, na které je pevně napsáno vstup zakázán. Nikdo vlastně neví, proč je tato část lesa uzavřená. Kdybyste se zeptali městského úředníka, řekl by vám, že je to proto, že oblast je v soukromém vlastnictví developerské společnosti, ačkoliv si nikdo nemůže vzpomenout na její jméno. Proslýchalo se, že se za posledních 40 let ztratilo několik lidí, protože tam nejsou udržované stezky bez značení. A proto se tam nesmí zkoumat. Také se šuškalo, že hlouběji v lese sídlí nějaká komunita a že si cení soukromí a druhého dodatku. Vypráví se, že původní církev ve městě se ve 20. letech 20. století rozštěpila a druhá polovina si založila vlastní společenství. Nyní je to skutečně pravda a dokumentují to tehdejší farníci. Ale neexistuje žádný důkaz, že by se jednotlivé frakce stáhly do lesa. To ale nebránilo rabům, aby tvrdili, že překročili hranici a prozkoumali druhou stranu. Příběhy se různily, ale všechny dospěly ke stejnému závěru. V těchto lesích žili lidé. Někteří vyprávěli, jak narazili na provizorní přístřešky a stany kolem ohniště. Jiní vyprávěli o tom, jak viděli stínové postavy, které se vrhaly ze stromy ve strachu, že uvidí cizího člověka. Jesse a já jsme byli od přírody zvědaví a bouřliví, jak už to u dvojčat bývá. Prolezli jsme každý centimetr stezky, ale neochotně jsme poslechli babičino varování, abychom se nikdy nevydávali za její hranice. Fascinovalo nás, co všechno tam může být. A před spaním jsme probírali své teorie. Naši kamarádi byli také outdooroví a naše fascinace neprobádaným územím se brzy stala posedlostí. Tak proč to prostě kurva neuděláme? Řekl náš kamarád Mikey, když jsme si v parku společně zapálili cigaretu. Podívali jsme se na něj tázavě. Za chvíli nám začne střední škola. Tak se podíváme, proč je kolem toho tolik povyku. Neviděl jsem důvod, proč to neudělat. A tak jsme vymysleli plán, jak projít zbytek lesa. Byl jsem to já, Jesse, Mikey Beard, Wyatt Rhodes a jeho starší bratranec Dewey, který právě získal ocenění orlího skauta. Dewey byl zvláštní
ale měli jsme pocit, že někdo trénovaný je nejlepší osobou, kterou může výpravu vést. Rozhodli jsme se vyrazit kolem 7:30 večer, protože prarodiče už budou spát a máma byla ještě pracovně mimo město. Před západem slunce bychom měli alespoň hodinu denního světla na průzkum zakázané zeleně. Vzpomínám si, jak jsem byl nervózní, když jsem si šněroval staré turistické boty a pečlivě se stříkal sprejem proti hmyzu. Ve vedlejším pokoji jsme slyšeli chrápání velkého Joe'a a tak jsme se s děsím vyplížili dveřmi do kuchyně a cválili k Mikeyho domu. Dorazili jsme jako poslední. Dewey si v plné skautské uniformě pohrával s kompasem, zatímco Wyatt a Mikey se zamyšleně dělili o další cigaretu. Vyrazili jsme a klouzali po kilometr dlouhé stezce, která vedla na druhou stranu. Slunce se změnilo na krvavě oranžový odstín a my jsme s překvapením pozorovali, jak se nám nad hlavou rýsují temné mraky. Řekl Dewey a posunul si tlusté kulaté brýle. Meteorologové neříkali, že dnes bude pršet. Jasně, že sleduješ počasí, řekl Wyatt a vykulil oči, zatímco my s Mikeym jsme tlumili pochechtávání. Otočíme to, Jesse se zeptal, než se mu připomněl, že to může být naše jediná šance. Máma se vrací do města příští víkend. Já se deště nebojím, Mikey prohlásil. My ostatní jsme souhlasili a vydali jsme se k rezavé ceduli, kterou jesme s lehkostí překonali. Jesse přešel jako poslední a jako hodinky se z nebe začal snášet déšť. Byl to lehký letní déšť, horký na dotek a štiplavější. Nikoho z nás to nijak zvlášť neznepokojovalo, dokud jsme nezaslechli dunění, které znělo jako hrom. Poznal jsem, že Dewey je nervózní, když se vzdaloval od vysokých jižních dubů, jejíž větve vypadaly jako ruce, které se vás snaží chytit. Slunce teď bylo úplně neviditelné a uvidíme ho až zítra. Přepadl nás pocit neklidu. Bylo těžké popsat druhou stranu. Vypadala úplně stejně jako kterákoliv jiná část lesa, ale připadala nám zvláštní. Stezka vedoucí nahoru se mžela zvuky přírody ptáků nebo jiných lesních tvorů. Ale tahle část lesa byla tichá, když pomineme déšť. Pořád jsem se ohlížel přes rameno, protože jsem přísahal, že vidím stíny, které se mi míhají v periferním vidění. Do prdele, zastavil nás Dewey. Podívej. V dálce bylo něco, co vypadalo jako kostelní věž, i když byla zchátralá a chyběly v ní velké kusy dřeva. Byla obrovská a zírala na nás přes stromy. Vypadá to, že po všech těch kecech tady ten kostel vlastně fakt je? A co bychom měli jít? Odpověděl Dewey s třesoucím se hlasem. Říkali, že ti lidé mají zbraně. Jo, tak se podívej na tohle. Mikey řekl a přitom vytáhl z batohu lesklou stříbrnou pistoli. Tuhle jsem si bral tátovi ze skříně. Ukážu jim, jestli se s námi pokusí vyjebat. Všichni jsme se okamžitě začali hádat a nadávat na Mikeyho, že udělal něco tak bezohledného. Wyatt se začal otáčet, ale něco ho přimělo zastavit se. Podívali jsme se jeho směrem a uviděli něco na vrcholu kopce. Byl to člověk, nebo to alespoň vypadalo jako člověk. Nedokázal jsem pořádně rozeznat jeho obličej, i když se zdálo, že je svěšený a upřeně na nás hledí. Mikey, idiot, jakým byl, se na tu podivnou postavu blízkl pistolí. Zdálo se, že se muž na zbraň podíval a odplul zpátky za kopec, aby se ztratil z dohledu. Mikey se usmál. Máš to, ty mrcho. K našemu zděšení se však muž znovu objevil a vyrazil směrem k nám. Padal z kopce a přitom sténal z otevřených úst. Když se přiblížil, viděl jsem, že mu chybí oko. Mikey ji vystřelil z pistole, ale výstřel byl tak silný, že ji však opustil. Muž se na nás vyřítil a srazil Mikeyho k zemi, zatímco chrčel a křičel z úst a rukama kvílel na Mikeyho těle jako prehistorický primát. Dewey zvedl hůl a udeřil muže, než jsme se vrhli hlouběji do lesa. Ještě mi zvonilo v uších, když jsem se s vyčerpáním zroutil na neznámé mítině. Vysoká věž byla blíž a na nás se snášel přívalový déšť. Jsi idiot, Mikey. Wyatt prskal a kopal klouby prstů do promočené země. Všichni jsme se zvedli, abychom se oprášili, dychtiví se vrátit domů. Byl tu však jeden problém. Dewey chyběl. Začali jsme panikařit a křičet Deweyho jméno do jakési prázdnoty. Dewey měl v batohu všechno, co jsme potřebovali, abychom se odtamtud dostali. Teď jsme byli sami. Třásli jsme se
a neviděli daleko před sebe. Když jsme hledali chvíli cestu, uslyšeli jsme pískání. Tehdy jsem tu melodii neznal, ale teď už vím, že to bylo v síni horského krále. Pískání se hlasitě ozývalo lesem a my jsme si všimli, že vychází přímo z věže. Sledovali jsme melodii, dokud jsme nedošli ke křoví, ke vchodu do věže. Věž nebyla spojena s žádnou budovou a vypadala, jako by ji někdo přemístil jeřábem na zem. Dole byl vysekaný provizorní vchod. Zevnitř věže bylo slyšet mumlání a bouchání. Místnost za vchodem osvětlovaly blesky. Ve vchodu se objevila silueta velkého muže. Byl k nám otočený zády, ale bylo jasné, že to není ten muž, který nás předtím napadl. Muž, pískaje si na píšťalku, pak obešel zadní část s něčím přehozeným přes rameno a odhalil svázaného Dewyho s hrůzou v očích. Plížili jsme se k věži a pokoušeli se Dewyho rozvázat, ale uzly byly příliš silné a my s děsím jsme po třetí třídě skončili se scoutingem. Vzpomínám si, že to strašně páchlo, jako zkažená vejce a zkažené maso. Mikey našel poblíž stolní pilu a začal zuřivě řezat provazy, dokud jsme Dewyho nevysvobodili. Musíme hned jít. Zařval a vyřítili jsme se z věže, kde nás přivítal ten mohutný muž z dřívějška. Měl na sobě plnou kombinézu do deště a na hlavě starou svářeckou masku. Vzpomínám si, jak se chechtal a pak si pískal, jak to dělával můj děda, když byl čas večeře. Reflektor z hodní části vchodu se rozzářil. Rozhlédl jsem se a uviděl, jak spod křoví vyskakují různé hlavy, každá s obličejem skřiveným buď vztekem, nebo hrůzou. Muselo tam být tucet postav, ale nejsem si jistý, jestli bych je nazval lidmi. Vrhli se na nás a Jesse mi pomohl na nohy, když jsme se prodírali mezi stromy. Pronásledoval nás zvuk křiku a mučivého stehnání a já se příliš bál, než abych se vůbec ohlédl. Ale slyšel jsem šoupání nohou, které se za mnou hnaly. Běželi jsme dál, dokud Dewy nezakopl o hranici řetězu. My ostatní jsme se přes něj převrátili a mokré bláto nám pomalovalo obličej. Šlehl jsem kolem sebe a uviděl jsem odrazy tuctu očí, než se otočili a vrátili se do lesa. Zůstali jsme ležet na zemi nejméně hodinu. Hyperventilovali jsme a nadávali. Když se mi konečně zpomalil tep, posadil jsem se a zeptal se, co se to sakra stalo. Dewy stále ještě vyčerpaný, ze sebe vychrlil, co viděl. Poté, co muže udeřil holí, popadla Dewyho neznámá postava, která mu na obličej přiložila podivně páchnoucí látku. A on upadl do bezvědomí. Když se probral, byl přivázaný ke kovové tyči a zíral na dřevěný stůl, na kterém leželo něco, co vypadalo jako figurína. Dewy si však brzy uvědomil, že je to tělo. Postava se vrátila a začala mu mlat jazyk, kterému Dewy nerozuměl. Do vrcholu stožáru udeřil blesk, který se po drátě dostal až ke stolu a způsobil, že se tělo otřáslo a zachvělo, než utichlo. Muž zavrtěl hlavou a odešel. A my jsme přišli Dewyho odvázat. Nic jsme neřekli. Jesse a já jsme téměř týden nevycházeli z domu, dokud se matka nevrátila z pracovní cesty. Pak jsme nerušeně zahájili školní rok a nikdy jsme se neodváželi na druhou stranu. Až na Dewyho. Dewy toho roku dokončil střední školu téměř jako nejlepší ze třídy. Očekával jsem, že skončí na Texaské univerzitě nebo na univerzitě v Austinu. Ale místo toho zmizel. Někteří lidé tvrdili, že ho vídají v místních potápěckých podnicích, kde si povídá s potulnými cizinci, nebo tráví většinu času na stezkách. Když jsem jednou večer sám kouřil jointa na stezce, měl jsem dojem, že jsem viděl, jak Dewy proklouzl za zrezivilý řetěz a přešel do lesa. Byl jsem zvědavý, co má za lubem. A vydal jsem se za ním. Držel jsem si odstup, ale Dewy šel cílevědomě vpřed a neobtěžoval se ani podívat za sebe. I když jsem byl trochu omámený, netrvalo dlouho, než mi došlo, kam míří. Brzy se na obzoru objevila věž a Dewy vklouzl za nějaké křovy. Poklekl jsem, abych se podíval a uviděl jsem, jak táhne pytle z odpadky do vchodu do věže. Za ním šel gargantuovský muž se svářeckou maskou, kterého jsme viděli minulé léto. Do prdele. Utíkal jsem co nejrychleji domů. Ráno našli prarodiče na verandě několik mrtvých ptáků,
kteří byli úhledně srovnáni. Vinili z toho našeho kocoura Archieho, ale mně to připadalo jako varování. Už nikdy jsem se do těch lesů nechtěl vrátit. Až do včerejšího večera, když jsme s Jessem vypouštěli páru a narazili na našeho starého kamaráda Vajeta. Poté, co jsme si popovídali, jsem se Vajeta zeptal, jestli se mu ozval bratranec Dewey. Vajet se zamračil a zavrtil hlavou. Po vašem odchodu na vysokou se z něj stal samotář. Asi před 10 lety seděl v okresní věznici za vniknutí na místní hřbitov. Od té doby jsem ho neviděl. Jesse se usmál. Vždycky to byl podivín, že jo? Zajímalo by mě, co dělá teď. Měl jsem tušení. Tu noc jsem nemohl usnout. Převaloval jsem se, až jsem si uvědomil něco děsivého. Na tom hřbitově odpočívá naše babička. Země pod jejím náhrobkem byla nejspíš ještě čerstvá. Letěl jsem z našeho motelu zpátky k prarodičům v autě. Vtrhl jsem do staré kůlny a vzal karabinu, kterou si děda Joe schovával z doby, kdy byl ve Vietnamu. Ujistil jsem se, že je čistá a vyrazil jsem na stezku. A brzy jsem dorazil ke zrezivělé řetězové hranici. Přešel jsem na druhou stranu a měl jsem pocit, že vstupuji do nové dimenze. Les stichl a zdál se být nedočený z dob, kdy jsme byli dětmi. Opatrně jsem se vydal směrem ke věži a svíral dědečkovou zbraň, až mi zbělely klouby. Zdálo se mi, že v dálce slyším slabé hvízdání. Vím, že mě někdo pozoruje. Vím, že mě